Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a nedávno jsem vám v jednom videu slíbil, že jakmile přijde nová verze, ta s těma kolovejma vozidlama, která už přišla, tak se společně opět podíváme na bojiště v objektu 279R, neboli v mém oblíbeném čtyřpásovém zabijáku. No a to taky dneska uděláme, protože tenhle ten tank prošel docela velkýma úpravama, zlepšili mu přesnost a měli mu zlepšit i pancíř. A nevím, jak moc mu ten pancíř zlepšili, protože od té doby, co přišla nová verze, jsem s ním ještě nehrál. Takže dneska to společně zjistíme, no a uvidíme. Dáme si zase tři bitvy jako vždycky a snad to půjde dobře. Snad bude třeba i nějaká epická bitva. No, každopádně na tomhle tom tanku mám pořád stejné vybavení, vylepšenou ventilaci, vylepšený nabiják, rychlejší opravy. A velký spotřební doplňky, to znamená jídlo pro posádku, velké opravy a velkou lékárničku. 15 APček, 20 goldových hitů, 5H a superovou posádku z KV5. Moji nejlepší posádku, kterou vůbec mám. A zrovna pro ruský těžké tanky. To je docela zajímavý, že jo, když si vlastně vezmeme to, že já žádný neprémiový ruský těžký tanky na desátém týru ani nemám. Ani je 7 ani is 4 ani objekt 705 Ačko. No ale to zřečí, pojďme si dát nějakou speciální kamufláž a, a pojďme se podívat do první dnešní bitvy. Tak, jaký hotový styl to bude tentokrát? VG Fest! No, tohle je takový ten starší VG Fest. Nebo něco fotbalového, že bychom dělali fotbalový čtyřpásový tank. To si myslím, že je by bylo docela originální, ale já spíš teďka myslím na nějakou jinou kamufláž. Na 23. Dneska si totiž dáme kamufláž 23. Myslím, že vypadá docela dobře. Takže jo, s touhletou dneska pojedeme. No a pojďme teda do první dnešní bitvy. Uvidíme, jak se nám dneska bude dařit. A ještě než se dostaneme do té první bitvy, i když už nám to nějakou bitvu našlo, tak teďka napište dolů do komentářů, jestli si myslíte, že dneska bude nějaká epická bitva. Jestli prostě padne vzorný tankista hrdina. Já doufám, že jo, ale nikdy nevím, že jo, jak to bude. Tak jo, první bitva se odehraje mezi desítkama, devítkama, osmičkama, nebo je ten nejlepší možný matchmaking na mapě Plzeň. To taky není úplně nejhorší mapa pro tenhle ten tank, takže uvidíme, jak to půjde. Začneme na APčkách, ale když to bude potřeba, tak se rozhodně nebudu bát přejít klidně i na goldy. Navíc těch APček, které mám jenom 15, takže ať už budu chtít a nebo ne, pravděpodobně na ty goldy budeme muset později přejít, pokud ta hra bude trvat trošku díl. No, kam tady pojedeme? Kam s tím čtyřpásovým zabijákem? Já bych to asi viděl... Tam, že jo, doprava teďka od nás, někde na D2, E2, tam kam běžně jezdí těžký tanky. Pojďme zjistit, jestli to vylepšení pancíře tak moc znát na tomhle tanku. Já opravdu nevím. Neviděl jsem přesný vylepšení a ani jsem to teda popravdě moc nehledal, protože rád si to vyzkouším přímo v bitvě a podle toho potom sám můžu posoudit, jestli je to lepší a nebo ne. Kdo všechno tam jede s náma, ale FVčko. Potom tady máme Defendra, francouze zásobníkovýho, VZ111, no, ale jo, jede tam docela dost tanků, takže se neobávám, že by to tam dopadlo nějak špatně. Podívejte se na ty čtyři pásy. Navíc objekt 279R dá za dva tanky, že jo, takže nebojím se toho. No a taky bychom měli poznat lepší přesnost, což je dost zajímavý na ruským těžkým tanku, poznat lepší přesnost. Ale už takhle zajízdy se mi zdá, že ta přesnost je docela dobrá. Uvidíme, uvidíme jak to bude lítat ta střela. Objekt 75 Ačko zkusíme. Bohužel. Ale on taky neprobil. Hmm, on už se tam schoval, takže znova tam takhle výžet nebudu a už vůbec ne takhle bokem. To se divím, že neprostřel. Já jsem si původně myslel, že ani netrefí. Na to jsem tak nějak spolehal. Tak máme tam 110. To jsou takový volný HP pro nás, když jedeme desítkou. Ten se ale neukáže. Zkusíme znova toho objekta. Na ně budou ale potřeba právě ty goldy. On je tam schovaný hodně dobře. Ne, tak to nejde takhle. To by bylo moc riskantní a riskovat se mi zrovna teď moc nechce. Tady na nás tým spolehá, když tady jsou jenom tři devítky na každý straně, že jo? Nesmíme zklamat tým. Co BC a je strojka pojedou? Na oba dva mi stačí AP úplně bez problému. Jenom pro připomenutí, AP mají tady průbojnost 258 a Goldy 340. To je taková běžná průbojnost u desítkových těžkých tanků. Že by tam ten objekt už nebyl? Spojenec tam neodhalil, takže... Není tam už, no... Já bych si chtěl nastřílet už něco. No tak. Centurion. No jasně, ale tomu bude vidět jenom věž, že jo. Šance tam je. Vyšlo to za 440. Pěkný. Dobrý začátek. Už tam jede ten objekt. Tak zkusíme znova Centuriona. Že to vyšlo poprvé, tak jako to se dalo ještě pochopit, že jo? To bylo zamířený, ale tohle to? se hodně divím. Tak máme druhou ránu, ale už sem střílí Artinka. Už se nás Lorka vyhlídla. Tak, 110 nebo je strojka. Kdo z vás vyjede? Kdo se ukáže a kdo dostane? Asi ani jeden, co? No jo, oni vědí, že tady jsme s tím čtyřpásovým zabijákem. A MX CDC, teprve teď se objevilo. Tři minuty po začátku bitvy. To u takovýhle tanku nebyvá běžný, ale máme tady menší problém. Objekt 75 Ačko se docela dobře přesunulo. Ještě, že tam měl jenom Hčka. I když nám tím vlastně sebral lékárničku, ale to ještě nevadí, že jo. Ta se nám za chvíli zase obnoví. Tak co, vyjedeš ještě jednou? Artinka, no tak. Kde jsou ty kolový vozidla, když je zrovna potřebujeme, že Aby nějaký kolový vozidlo projelo prostředkem mapy, chytilo jejich Artinu. A pak sice jako bylo zničeno, ale hlavně aby chytil tu Artinu. Tak zkusíme CDC. Pěkná za 403. Zatím to jde docela dobře. A trefuje to. Hodně to trefuje. Samozřejmě teda na třech zásazích se to nedá úplně poznat, že střílíme dál a uvidíme. Ale ne, tam už je ten centurion. Ono mu to ještě nestačilo? Takhle to snad neprostředí, když bude střílet ještě přes ty obrovský vrata. Dostal pěknou, takže nějaká ta asistence pro nás. Ale Artinka sem prostě pořád střílí. Artinka si zaměřila čtyřpásový tank a bude do něj z nejspíš až do konce tyhle bitvy. Tak, kde je to 705 Ačko? Hm, asi se neukáže ještě, tak budeme muset jít dopředu. Jinak nás tady nic zajímavého nečeká. No jo. A já bych si rád ještě nastřílel. Přiznám se, že 1200 je docela málo na desítku mezi osmičkama. Nikdo? Tak pojďme začít hrát agresivně. Jdeme na ně. Hnedka dáme st jedničce? Pěkná rána za 433. Tak a pokračujeme za 110. Ten se tam bude zase schovávat, no. Musíme i je strojku, tato nestihne. Jasně, to nestihla, ale 110 to využila. A trefil nám věž z boku, no. To není dobrý. Pěkně. Dobrá práce týme. Protože teďka máme volný ruce a můžeme vyjet na 110. Tak, dorážka. Ten už se vrací zpátky do garáže a projdeme to za tou IS-3. A Centurionem, který by tady někde měl být. Ohočko. Tak dáme jemu. No tak. To mělo projít přeci tohleto. Neříkejte mi, že ne. Je strojka je jistota. A zase ohočko nás bude prostřelovat kvůli té houfnici, takže budeme muset zničit nejdřív ohočko, potom je strojku. Tentokrát ale budu střed na jistotu. Jo, ohočko dá ještě jednu ránu a pak ho pošleme do garáže za 110. On to nestihl. Super, tak tohle vyšlo hodně pěkně. Tak ještě tu je strojku. Já vím, tohle nebylo ode mě chytrý. Tohle rozhodně nebylo chytrý. Nabíjej. Super. Třetí zničený tank a poslední AP se nabíjí. Nabíječ se teda v této bitvě rozhodně nenudí. Tak jo, a přecházíme na Goldy. I když na Škorpiona se jim střet Goldy nechce. Pak nám padne nějaká bitva, kde budou jenom desítky, těžký tanky a jak najednou ty Goldy budeme potřebovat. Měl bych se možná víc soustředit na tu bitvu, co? Tak, FVčko. Ten bude teďka schovaný, dokud nenabije, no. To není dobrý. Zkusíme škorpiona. Pěkná dorážka a čtvrtý zničený tank. Dneska začínáme hodně dobrou bitvou. Tak jo, pojďme. Třeba z tou bude ještě jedna rána. Buď do FVčka nebo do Artiny aspoň. FVčko teda asi ne už. Ne, tak FVčko už nevíde. No tak, no tak. Vyšlo to! Pátý zničený tank. No by byla ještě ta Artinka. Blíž už nestihnu přijet. Zkusím to odsud, jestli bude vidět. Je to jediná šance. Já teďka přesně nevím, jak moc dobře se tam může schovat. Nemůže se tam schovat moc dobře. Cože? Poškození jenom za 350. Tak málo. No ale i tak celkově krásný výsledek. Úžasná bitva. První bitva, a hnedka to byla skoro epická bitva. Vzorný tankista první třídy, k tomu ještě 6 menších medailí. A ocelová zeď, tak tohle vypadá hodně dobře. Na poškození druhé nejlepší na zkušenosti taky musí se uznat, že to BCčko hrálo hodně dobře. Podrobná zpráva potom říká, že výdělek 571 kreditů. Hlavně, že to není prodělek, že jo? I když upřímně, až tak moc by mi to nevadilo, i kdybychom nějaký ty kredity prodělali, když by to nebylo nějak extra moc. Pojďme do druhý dnešní bitvy a doufám, že bude aspoň stejně dobrá jako ta první. Že to nedopadne jako s tím čínským bulldogem, kde první bitva byla epická, no a potom ty další dvě bitvy byly takový nic moc, že jo? Uvidíme. Uvidíme, co nám přinese druhá bitva. No a dostáváme se do druhé dnešní bitvy, která se odehraje na mapě Siegfriedova linie. A jenom desítky, jenom desátý týry a jedna artinka na každý straně. No tak pojďme na to, začínáme na APčkách, ale tady asi velmi rychle přejdeme na goldy. Tady budou potřeba na některé ty těžké tanky, co oni mají, E100, IS4, tam ty goldy budou hodně potřeba. Každopádně teda zatím se mi tenhle ten tank líbí čím dál víc po tom updateu, kdy ho vylepšili. Už předtím jsem ho měl strašně moc rád, skoro tak jako KV5, no bylo to asi na stejno dokonce. Ale teď? Co si o tom má myslet? Teďka je to ještě lepší. Tak jo, kde je nepřítel? T95, FVčko, no. A co to tam máme? Ještě jednoho. Tak jo, jedna pěkná rána do korby za 428. Já vím, že tyhle ty FVčka jsou zepředu hodně pancéřovaný, ale z boku až tak moc ne. Artinka je na A0 přibližně, no. Tak to je špatný, to se tady moc výždět nedá takhle. To sem ta Artinka bude pořád střílet. Co si ale všímám je to, že tomuhle tanku už tak moc nevadí ty Hčka. To je možná to hlavní, co mu zlepšili. Protože tím, že ten spodek tanku už je silnější, tak když to vybuchuje někde okolo, dopadne to prostě od Artinky někde vedle, nebo to do těch pásů střelí třeba ohočko nebo někdo takovej, tak už to nedá takový poškození. Což je dobrý. To je hodně dobrý. Jinak třeba tady ten objekt 279R proti typu 5 Heavy neměl žádnou šanci. Jako, nastřílel si do nich, nastřílel si do nich hodně, ale oni ho prostě zničili těma houfnicema. Na druhou stranu, který tank má proti typu 5 Heavy šanci, že jo? Proti té houfnici se nedá moc bojovat. Znova si na tu artinku nevědu, to už ne. Jednou to stačilo. Ale kam teď? Moc možností tady nezůstalo. Tak jo, jdeme na to FEčko. On zrovna tamhle vyjede ten objekt. Dobrý, neprostřel, i když. Já jsem ho teda taky neprostřel, no. A pojďme na FVčko, pojďme ho zničit. Ten tady sám nemá šanci a ten druhý mu moc asi už nepomůže. Pěkná rána, i když taky jsme jednu schytali, že jo? E stovka. Tak jo, dáme si APčkem takhle, to prostřelí. A přecházíme na goldy, pro jistotu. Ať z té E stovky získáme co největší poškození. Pěkná rána, tak jo, pojďme na tyhle ty dva těžké tanky, co jsou tady. Nechávám goldy. Dobrý, takhle to projde těma goldama, to je fajn. To jsem si chtěli vyzkoušet, jestli to projde, tak jsem rád, že se to dneska povedlo vyzkoušet. Myslel jsem si, že ta věž by ještě mohla takhle z boku, ale asi jsem se spletl. Já totiž úplně nevím, jak je to s tím pancéřováním u toho FVčka, já vím, že je hodně pancéřovaný, ale nevím jak moc. Artinko, no tak. Ale Artinka jenom za 80, vím, že netrefila přímo, ale i tak je docela málo. To mě těší, to vidím moc rád. Tak to prostě zkusíme. Myslím, že tohle to vyšlo víc než dobře. Ale já chci pořád víc a víc poškození, takže ještě jedno za 454. A další už půjde do toho druhého těžkého tanku. Tak ne? E3. Tak jo. Přejdeme si teda zatím zase na AP na chvilku. Nechci vystřílet všechny goldy hnedka, aby nám ještě taky nějaký zbyly. Další pěkná rána. To nám to poškození přibývá, ale hodně rychle. Tohle není dobrý, to není dobrý, pozor. Tak zpátky na goldy, no. Není moc na výběr. Spousty těžkých tanků okolo. Takových těch těžkých tanků, které jsou opravdu pancéřovaný, jo? Ne těžký tank jako je AMX 50B. Dobrý, on neprostřel, takže... Pojďme prostřelit. To se mi nelíbí, to se mi vůbec nelíbí tohleto. Myslím, že jsme právě prohráli, ale ono je to 4-8, takže... Není se čemu divit. Jo, tohle je konec. Víte co, já vám na takový doporučení. E, nejezděte takhle mezi dva tanky, jo? Snažte se nedostat se do stejné situace, jako jsem se teď dostal s tímhletím objektem. Bohužel. A to tady šlo na střed ještě hodně poškození. I tak, 5019 a 454 asistence. Takže já si myslím, že je hodně dobrá bitva. No a počkáme si, až ta bitva skončí. Druhá bitva je za náma a přestože to byla porážka, tak já si myslím, že docela dobrý. Týmové skone nám říká, že první na poškození a první na zkušenosti. Super, lepší už to být asi nemohlo, že jo? S týmem někdy prostě nic nenaděláte. No tak pojďme do třetí a poslední dnešní bitvy. Na těch dvou bitvách, které máme dneska za sebou, se dá tak nějak vysledovat z to, že ten tank je opravdu přesnější. A zároveň si myslím, že právě ta změna v tom pancíře je v tom, že ty hečka už tolik nedělají. Ta Artina už tolik nedělá, když to padne někde vedle, a ani ty japonský těžký tanky se mi zdálo, že až tak moc se nedělají, i když s těma jsme se zatím až tak moc nesetkali. Bylo by fajn, kdybychom se teďka potkali třeba s typem 5 Heavy. Teda, nechtěl bych hodně dostávat, ale pro vyzkoušení, že jo? Musíme to otestovat. No a dostáváme se do třetí a poslední dnešní bitvy, která se odehraje na mapě Erlenberg. No a máme tady jenom desátý týry, dvě artinky na každý straně, k tomu ještě tři stíhače na každý straně, tak to jsem zvědav, jak tohle to dopadne a já pojedu tam, kam běžně jezdím s těžkým tankem, to znamená tady přes ten most a tamhle přímo kam mířím mezi ty budovy. Tam si myslím, že by se dalo nastříjet docela dost. Ale ne, už tam je nějaký lehký tank a dokonce kolový tank. Počkat, kolové vozidlo, abych byl přesnější. Centurion, zase Centurion. To těch centurionů dneska ještě nebylo dost. A FVčko opět. No dobře, tak dáme goldy. Já si nějak nemůžu zvyknout na to, že to FVčko je vlastně těžký tank. Když se na něj podívám, tak prostě vidím britský střední tank. Nemůžu si pomoct v tomhletom. Tak jo, ale on je tam sám, tým ho moc nekryje, tak já si myslím, že pojďme ho zničit. Pěkná rána. Ale schovat se před E4. Tak, ještě jedna. Dobrý spojenec ho dal ještě přes pás, takže. A on neprostřel. Samozřejmě, tohle je prostě pancéřák. Tak a pošleme ho zpátky do garáže. Ještě pozor na tu E4. Ta už tam opatrně vyjíždí. Pěkný? I když nevím, proč to dává tak málo, má to mít poškození 440. Tak jo, ten tam stojí tak špatně, že si o to říká, aby se vrátil zpátky do garáže. Ale ne, F neprostřelo. A je tam skutečně typ 5 heavy. Já jsem to prostě přivolal, tak pojďme to zjistit. Pořád za 500 tak to se nezměnilo. Ale aspoň ty artinky už nejsou takový nebezpečí. Jinak stejně bych si tu ránu nechal dát, protože já mu dám takhle dvě rány, on jenom jednu a to se mi vyplatí. Dokonce spojenec do něj něco nastřílí, takže celkově to vyšlo dobře, ale pozor na to FVčko, protože příště už by mohlo prostřelit. A to by se nevyplatilo. Asistence, někdo tam střílí ze zadu. Spojenci vlastně ovládli celou mapu, jak tak koukám. Dobrá práce, týme. Aha, tak tohle nepůjde, no. To tady zkouším asi zbytečně. S tou 907 co tady jezdí, se mi spolupracuje úplně suprově. A vlastně, když se na ty tanky podíváte, tak oni vypadají docela podobně. No, tak najet před FV a typa 5 heavy by bylo šílenství. A zase najet jenom před toho typa, to už je rozumný. Třetí zničený tank. 7-1, tohle bude hodně rychlý vítězství. Artinka tam jezdí vzadu. No tak, prosím. Škoda, to už bych chtěl asi moc, že jo aby ještě tohle to trefilo. Tak jo, dáme si tam asi vlastně APčka Teďka jsem to docela rozgoldoval do toho typa do těch ostatních, co tam byli. Bohužel. Tak, Centurion nám jede, no tak ten by musel prostřelit. No i když takhle, když je na tom kopci. Asi kdyby trefil korbu, tak by možná prostřel. Takhle, ale určitě ne. Ten kolovej se tam dobře schoval. 9-1, tohle bude strašně rychlý vítězství. Tak jo, pojďme si rychle ještě něco nastřílet. No tak. No tak, to skopení dělá. Konečně. Pěkná rána. APčkem. A ještě nějaká ta asistence. Super. Nabíjej, nabíjej honem. Samozřejmě, že neprostřel zase. Může tenhle ten tank být ještě lepší? Já si myslím, že už asi ne, ale je to super prostě. Je to super a těším se, až získám ještě speciální kamufláže, který k tomu tanku patří. Na ty jsem hodně zvědavý. Tak jo, ještě ten kolovej. A toho tam mají. 15 1 Vítězství, 4 zničený tanky, 3379 poškození a 867 asistence. Skvělá bitva. Tohle byla třetí a poslední dnešní bitva a myslím, že se docela dost povedla. Na poškození druhý nejlepší Tady věc se tam s náma spolupracovala třetí nejlepší a na zkušenosti první nejlepší. Super! Opravdu hodně dobrý bitvy. A ještě než se dneska rozloučíme, protože se dostáváme pomalu na závěr tohoto videa, tak se pojďme ještě podívat, jak to vypadá se značkou na dělo. Podaří se mi získat i druhou značku na tenhle ten tank? Podívejte, kolik už s ním mám bitev. Ani bych neřekl, že jsem s ním už odehrál tolik, ale jak to tak vypadá, tak jo. 73%, jde to hodně pomalu. A těžko říct, Možná někdy druhý znak získám. Věřil bych tomu, že by se to možná mohlo podařit. Už ten druhý znak je docela velká výzva. Každopádně z dnešního videa to bude pomalu všechno, takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že se vám líbily ty bitvy. Já si myslím, že to bylo dobrý. Celkově test tohoto tanku za mě super. Už předtím byl super, ale teďka je ještě víc super. A za mě dobře, tyhle ty odměnové tanky si myslím, že by měly být lepší než ty normální. Třeba jenom o trošku, ale když jsou to ty odměnový tanky, tak by měly být. Takže třeba by mohli časem vylepšit i Štuga nebo T28 HTC. Já bych se vůbec nezlobil. No a pokud se vám tohleto video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video bude sdílet. Napište mi nějaký suprový komentáře, napište mi vaše názory na tenhle ten tank, za mě je to prostě zabiják, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět, no ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, takže zatím čau.